Na mém kanálu jste už mohli vidět pár kamer, který nadále používám a samozřejmě mě přicházely nějaké další nabídky spolupráce, ovšem já už jsem tak trošku jako vybíravý, protože si vážím svého času a ta nabídka mě musí nějakým způsobem hodně zaujmout. No a tahle ta kamera mě teda zaujala, protože má ne jednu, ale dvě kamery, takhle vyosený a ten úhel toho záběru je tam opravdu velký. Vyžádal jsem si speciálně Wi-Fi verzi, ale je tam i možnost připojení na přímo kabel UTP, přes konektor RJ45, předpokládám, takže se na ní jdeme podívat. Výrobce se nazývá Reolink, kamera má vlastně dvě čočky, dvě záznamové zařízení o velikosti 8 megapixelů. Musím říct, že ta kamera je jedna z nejlépe zabalených, který jsem tady na tom kanále měl. Takže opravdu se nemusíte bát, že se s tím něco stane, pokud se pro ní rozhodnete. A hnedka zprvu bych chtěl upozornit na to, že pokud jsem to objednal, nebo když jsem to objednával, tak mě to poslali přes DHL, ale byl tam prostě problém. Já nevím proč, ale když něco do republiky přichází, s přepravní společností DHL, tak se tam objevují opravdu velké uh, doplatky uh, kvůli tomu, že vás vlastně zastoupí a vyřízejí to uh, celní řízení. Tak jako já osobně nemůžu, není to nic proti firmě DHL nebo pro té společnosti, ale já už DHL nechci. Uh, jako by využívat, jo? protože vždycky s tím byl problém, vždycky, vždycky. A Číňan to umí, <coughs> pardon, a či to umí poslat tak, aby to prostě přišlo bez žádného doplatku a aby to, aby to zahrnovalo tu VAT, to si pohlídejte, jo? Aby, aby ta kamera, aby v té objednávce bylo napsaným VAT jednoduchým. To je prostě, že zahrnuje ten poplatek vstupní, takže tady máme jakýsi návod. Návody nás samozřejmě nezajímají nikoho. Tady jsou dvě antény. Takhle pěkně umístěný, jo, přes klasický konektor. Tak, všechno pěkně vypolstrováno, takže dopravky s tím můžou kopat, házet a nic se s tím nestane. Tady jsou moždínky, tady je pak vlastně napojení nebo našrubování jakýsi staty, adaptér, všechno teda v bílé barvě. tady máme 0,7 ampéry, má klasický síťový adaptér. A teď jsem, teď jsem, ne, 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 kecal jsem, takže 12 V, 2 ampéry. takovýhle krásný adaptér, nemusíme řešit žádný přechodky, pasuje to prostě do našich zásuvek. Tak, tady máme kabel RE45, a tu je vlastně dc-kabel, ještě propojovací k tomu adaptéru A to je dobrá věc, protože se mi kolikrát stalo, že ten kabel byl krátký, a musel jsem si ho napojovat, anebo jsem to musel řešit. No, nějaký šroubováček. A tady je ten mount, který budete přidělávat prostě na zeď, nebo do trámu, nebo kamkoliv jinam. A ten teda musím říct, že je hodně robustní, tady to je kovový, ale je to opravdu těžký, pěkný, takže to vypadá to na hliník. A tady je ještě ze solidní trojky ještě taková konzolka na uchycení, uchycení toho mountu. No a tady už máme samotnou kameru. No a ta kamera opravdu není malá, jo, není to žádná hračička. Když si vemete, že to je vlastně větší, než mám ruku a něco váží. Tady je, tady je, port pro microSD kartu, tady je závit, repráček a tady jsou ty, tady jsou ty dvě kamery. Tak já to půjdu odlepit a asi si ji zapneme zrovna. No a na upozornění budoucích loupežníků, tady máme samolepku že objekt je chráněn touto kamerou. Tady je šablona pro navrtání a tady jsem vás mystifikoval. Je to vlastně krytka internetového kabelu. Není to nic k tomu uchycení. Tak zepředu ta kamera vypadá asi takto. Je to opravdu nevšední pohled. Jo, tyhle ty kamery nejsou úplně běžný. Na kameře pak je v jednom kabelu tažen DC konektor a tady je Ethernet, na který právě přijde ten kabel plus ta krytka. No, takže tady už vidíte ten záběr přímo z té kamery. Ten, ten úhel je opravdu velký, jo, zabere to celou dílnu. Vlastně od uh, okna až <laughs> po ty marsky. Uh, tady ukazuje akorát takový ten mrtvý mrtvej bod, což ta kamera má. A docela nepříjemně mě to překvapilo. Ale dokážu teďka prostě posoudit si to nějakým způsobem uh, může tomu uživateli úplně vadit. Mě to tam jako tak nevadilo, ale všiml jsem si toho, takže jako určitě to chce prostě tomu věnovat pozornost. Jinak ty přenosové rychlosti, uh, ten datový tok je tam v low režimu, jako low quality, je tam do těch 2000 kilobitů. A když tam pak zapnete vlastně ten high režim, kde tak kvalita je opravdu jako fakt dobrá, tak tam je kolem 4000 kilobitů takže je potřeba se taky zamyslet nad kvalitou vašeho připojení. A na výsledek toho záznamu se můžete podívat tady. Já jsem samozřejmě zapnul ten záznam bez zvuku, to byla moje chyba. Jo, takže to tady teďka dodabovávám. Ale ty výsledky jako se mně hodně líbí a ten detail tam je opravdu jako vysoký. Tak já jsem kameru ještě teda testoval přes víkend, koukal jsem od sebe z domu, takže absolutně žádný problém. Tam ty záběry vám ukážu, takže se na ně můžete podívat. Jo, ta šířka záběru je obrovská, za mě ty dvě kamery opravdu udělají svoje. Jo, jinak jsem s tou kamerou velice spokojený, hlavně se mně líbí i ta aplikace, je dobře udělaná, je kompletně v češtině. E, takže nebudete mít problém prostě s nějakým překladem, kdo, kdo neumí třeba anglicky, jo, nebo s tím má problém nějakou technickou angličtinu. E, jinak to zpracování dílenský té kamery je taky suprový. E, nevím, nemám tomu v tuto chvíli co vytknout, jediný, co nevím, je cenovka. Takže si to bude, já se podívám, kolik to vychází. Jo, takže ta cenovka je tam kolem 200 euro, takže není to úplně jedna z nejlevnějších kamer, ale za ty peníze nabízí vlastně hodně, hodně vybavení. Jo, ta kvalita, ta cena tomu odpovídá samozřejmě. Jo, není to úplně taková ta levná kamera za nějakou tisícovku, prostě se kterou jste pak nespokojený a dobře nefunguje a aplikace krešuje, jo, vám aplikace. Tady opravdu mě ta apka ani jednou nespadla, vždycky se to načetlo. A prostě ta kvalita toho v obrazu tam je opravdu vysoká, no. Takže tak já už k tomu nemám, co bych dodal. Takže pokud se vám tahle kamerka líbí, tak odkaz máte v popisku a třeba někdy zase u nějakého zajímavého videa. Čus.